Dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den. Vítáme vás u dalšího dílu Vizionáře. Máme konec léta, začal školní rok a my vám budeme přinášet další díly našeho videozpravodaje, kde se budeme zaobírat aktuálním děním v našem městě. Krásné a teplé léto nás přímo lákalo na koupaliště. Bohužel ještě ne na to naše, ale mám pro vás dobrou zprávu. Připravuje se intenzivně, pracuje se na projektové dokumentaci ke stavebnímu povolení. To znamená, koupaliště určitě bude a možná příští roce se vykoupil. A příští rok? To seš teda optimista. No já jsem životní optimista. Když všechno dobře dopadne, nebudou žádné klacky pod nohy, úřady budou pracovat tak, jak mají, koupaliště může příští rok být. No tak bylo by to paráda. Jednoznačně. Samozřejmě o prázdninách se pracovalo dále na investičních akcích různého druhu. Pracuje se především na přípravě různých forem bydlení, zejména v oblasti Hildenského parku. Pracuje se na rekonstrukcích objektů, bytů, veřejného osvětlení. Já se přiznám, že těch investičních akcí a rekonstrukcí a všecko to, co se teď dělá, je opravdu strašně moc, i když to třeba na první pohled nevypadá. Já třeba doplním, dělají se rekonstrukce učeben základních škol, budou se fotovoltaiky, takže je toho opravdu hodně. Já bych rád možná teď řekl jednu aktuální akci, která vzbudila nemalý emoce. Kruhák ve Vrchovinách. Jestli si vzpomeneš, když se ten kruhák uzavřel ve Vrchovinách, tak to vzbudilo strašně moc emocí. Lidi z Nového Města si stěžovali, že nemůžou jezdit normálně na Náchod, že musí jezdit přes Provodov. A lidi ve Vrchovinách si stěžovali, že tam jezdí těma uličkama, i když jsou tam zákazy. No prostě bylo to strašný. Lidi se ptali, proč se to rekonstruovalo, proč to bude trvat takhle dlouho, proč to bude trvat 2 měsíce. Každopádně kruhový objezd je. Myslím si, že je krásný. Já jsem byl na kontrolním dni. Musím říct, že celou stavbu platilo ŘSD. Dodavatelem byla firma Eurovia. Ty asi jako stavař můžeš asi říct, jak je důležitý, když se ta stavba dokončí v termínu a v nějaký kvalitě, že to vůbec není úplně jednoduchý, obzvlášť když jsou to takovýhle pozemní stavby. Všichni byli naprosto super, i subdodavatelé, ať to bylo veřejné osvětlení, ať to byl elektrikáři. A musím říct, že ten stavbyvedoucí měl to všechno podchycený, nejkvalitnější materiály, uprostřed je vysokopevnostní beton, který dokonce vydrží víc než ten asfalt. Teď se samozřejmě bude přes něj přejíždět. Lidi možná budou naštvaný, když jedou od Náchoda směrem jakoby do Provodova, jakoby směrem k Amanu, tak tam je takovej hub. To nejde jinak vyřešit, protože je tam určitý sklon kruháče a vysvětloval nám, že to je maximum, co pro to můžou udělat. Všechny baráky, které jsou kolem toho kruháče, udělali jim tam vjezdy, prostě opravdu super a hlavně na čas. Byl jsem opravdu fakt překvapený, s jakou rychlostí, v jaký kvalitě a s jakou ochotou prostě pracovali a bylo to prostě super a jsem rád, že ten kruháč je, když prostě spousta lidí na to měla názor, že to je k ničemu, takže to jenom, že si mluvil o těch investičních akcích, tak jsem chtěl tohleto říct. No a to jsou přesně ty investiční akce, co jsme tady říkali, o kterých bychom se měli bavit. Měli bychom říct podrobněji, co se dělá, proč a kdy. Na druhou stranu nemůžeme se bavit o každé investiční akci, protože opravdu se toho dělá moc. No prostě hodně toho je rozjeto. Musím říct, že v podstatě všichni úředníci na oddělení rozvoje města jsou fakt zavalený prací, fakt makají, co to jde. Jo, takže není asi jako možný prostě všechno. Dá se říct, že takovýhle rozvoj tady město hodně dlouho nepamatuje. Tak to určitě.
Takže přejeme vám ještě krásný léto, prodloužené léto, babí léto, pohodu a u příštího vizionáře naschledanou. Naschledanou.